Důvod k oslavě měli v Dolních Dunajovicích hned první červencovou sobotu. Zdejší mužský sbor totiž slavil významné jubileum. V Dunajovicích se dnes koná 13. zpívání mužských sborů a současně je to vlastně oslava 20. výročí založení našeho mužského pěveckého sboru. Myslím si, že náš mužský pěvecký sbor šíří dobrou pověst Dunajovic široko daleko. Možná jste tady na začátku slyšeli pána z Košic, který je velice chválil, musím říct, že třeba zrovna tahle akce v těch Košicích byla velice zajímavá, ale myslím si, že udržuje se nebo rozvíjí se folklor v Dunajovicích právě díky mužskému pěveckému sboru. Mužáci si to organizují sami, my v podstatě tak jako všem ostatním spolkům vlastně vytváříme prostor, to znamená, to zázemí mají od nás, ale jinak si to organizují už sami. Mužský sbor začal zpívat v roce 2001 pod vedením Pavla Bravence, který ho řídí dodnes. Při zahajování slavnostního odpoledne sbor zaspíval písně nejen z Podluží, ale také z Kyjovska. Když jsme začínali, tak říkali jsme si, no zaspíváme si pro sebe možná při nějakých příležitostech, ale postupně jsme začali jezdit po okolí blízkém, potom vzdálenějším a vlastně těch 20 roků uteklo tím krásným životem příspěvu, že se to ani nezdá. Slavnostním odpolednem provázela Simona Buchtová a až na jeden se zúčastnili všechny pozvané soubory. Jeden soubor se omluvil, Stýnce, to je vesnice vedle Hrušek a Moravské Nové Vsi, mají tam své kamarády a příbuzné, tak jim jezdí pomáhat. Po odspívání všech zborů zaspíváme ještě jednu společnou písničku, zpívali mužáci pod kaštanem, ten kaštan je tady přímo nad námi a vlastně dál přijede dechovka ze Záhorí, Záhorienka a bude hrát, dokud se nám to bude líbit. První vznikli chlapi, takže letos slaví vlastně těch 20 roků, no ale mě to nedalo, a tak jsem si říkala, když chlapi, tak i ženský, a my jsme vlastně v zápěti na to do roka postavili ženský sbor. Takže na rok budeme 20 roků. S vystupujícími soubory se zdejší mužáci velmi dobře znají a mají mezi sebou kamarádské vztahy. Je jich jeden rodák, s náma zpívá, dojíždí k nám na zkoušky a vystupuje s náma. Takže to je jedna rarita. Jo? Myslím, že to tady už bylo řečené. A další, tyto Dolní Dunajovice, Hroznova, Lhota, Vacenovice, Dubňany, tyto mužácké sbory, to je tak všechno do kolečka spjaté, že ty chlapi prostě fungují jak jedna rodina. Tady prostě každý zapomene. Dojde, vykládá se u stůl, jak je nemocný, jako všecko bolí a ejhle, dojde na pódium, zapomene na všecko, ruka hore, pohárek v ruce a už to jede z písničku, každý zapomene s kamarádama na všecko, co jsou za problémy. Vztahy jsou úplně super, to je samozřejmě, že velice rádi sem chodíme, máme moc dobrých kamarádů, vínečko, krásná pěsnička, no co může být krajšího, jakože... Těšíme se sem vždycky, samozřejmě. Na závěr reportáže přikládáme milá slova a přání muzikantských kolegů. Hlavně, aby jim to zpívalo. Aby byli zdraví, bez toho to nejde. Aby jim to vydržalo. Aby ještě, no, podle toho tak říkám, aspoň 10 roků ještě další. Jim přeju. Ale hlavně, aby byli zdraví dneska, aspoň v této době. My s tím mužáci máme 20 roků, my máme letos budeme slavit 25, jo, to jsou teda hrdý. A do dalších roků hodně pěkný písniček,
ať se jim, jak se říká, dneska to stárnu ty mužské sbory, tak ať se jim daří nabírat mladých, ať jim to funguje. A od srdce zpívají a vždycky u dobrého pohárka věnou už tam plesli ovice. Určitě v dnešní době hlavně hodně zdravíčka. Hodně zdravíčka, protože to je to nejdůležitější. A dobré víno a stretávat se. Stretávat se čím dál víc. Napisali mám mi vám, Napisali mám mi vám,